Est. Citra che probuti tui vacidem. Vážení vesniční přátelé, do vaší obce zavítala věda. Dva kartáře k papoušku a věškyň, je ta tam. Vy se chystáte k vážnému životnímu kroku. Dáváte dceru, kupujete nemovitosti, chcete počít dítě, který den zvolit? Na to vám spolehlivě odpoví náš počítač UK120. Prosím, pohlejte zde! Prosím, hvězdička! Hvězdička znamená úspěch! Puntík, neúspěch! Nule je ošidná a pozor, křížek! Křížek je váš kritický den! Dejme tomu, tento mladý muž, jedeme dolů. Soudě podle jeho kufru, tento mladý muž se patrně chystá na cestu. Kam jedete? Do Prahy. Do hlavního města. Bude potřebovat silné nervy. Co tam budete dělat? Ucházet o zaměstnání. Bude se ucházet o zaměstnání. Potřebuje dobrou kondici fyzickou i duševní. Kde budete bydlet? U tetičky. Bude bydlet u tetičky. Je to sice příbuzná, ale je to odloučení od přátel a rodiny. Tento mladý muž bude potřebovat pro nejbližší dny, co bude potřebovat? Citovou odolnost. Bude jí mít? To všechno mu poví spolehlivě jeho kondiciogram. Za pouhých 15 korun, no tak, dostane spolehlivého průvodce životem, ve kterém je všechno jako na dlani. Plán šťastných a nešťastných dnů. Jak se jmenujete? František Koudelka. František Koudelka. Kdy jste se narodil? 8.2. 8.2. 52. 52. Jdeme nahoru. Jdeme opět dolů. Dachyme. Hoď ho do stroje.